se připraví paní Blazarová a po ní pan Luboš Patera. Jenom dodatek k těm volbám, myslím si, že občané mají tři možnosti, buď volit jednoho nebo druhého kandidáta, nebo nevolit nikoho. Vážení spolubojovníci, jmenuji se Světlana Glázrová a jsem předsedkyní občanského sdružení Společná obrana, které není politickým hnutím. Nicméně, distancovat se v dnešní době od jakéhokoliv politického dění a předstírat, že nás se to netýká, nepovažuji za dobré řešení. Naše obrana proti podvodným firmám probíhá totiž zejména na bitevních polích v soudních stíních. Abychom ovšem dosáhli na skutečně spravedlivé rozsudky, je třeba nejprve dosáhnout toho, aby zákony, podle kterých jsou tyto rozsudky vynášeny, byly jednoznačné a aby nebylo možné těchto zákonů zneužívat libovolně ve prospěch prokazatelných zločinců. Naše země je jako hodně uležalý plesnivý sýr prolezlá zločinností a korupcí a dovoluji si tvrdit, že ekonomická krize v naší zemi je přímo úměrná mravnímu úpadku vládních činitelů. Jsem přesvědčená o tom, že právě současná nemravná vláda, která je úzce provázána s justiční mafií, policejní mafií i s podsvětím, umožnila takto obrovský a ve světě nevídaný nárůst exekucí. Obvinili jste veřejně naše vlády z toho, že v době od roku 1989 odhlasovali platnost mnoha zákonů, které přímo či nepřímo nahrávají do karet podvodníkům. Vymahatelnost práva pro obyčejného občana je tím pádem u nás takřka nedosažitelná. Toto prostředí korupce a úřední šikany pak umožňuje bezcitným, psychopatickým bestiím z řad podnikatelů, aby si vybudovali na cizím neštěstí svůj velmi výnosný biznis. Skorumpovaní, podjatí a často i jenom pohodlní soudci svými formalistickými rozsudky uzavírají případy ve prospěch zločinců, aniž by se zamysleli nad tím, na čí straně je skutečné právo. Tento přístup justice pak bývá nejčastější příčinou toho, že lidé svůj boj vzdávají a zlodůkům, kteří je ukradli, ještě zaplatí soudní náklady. Podvodníci ovšem zůstávají nepotrestáni, ba naopak jsou vůči ním ještě prokazovány ze strany státu jisté akty milosrdenství, dobře víte, o čem mluvím, a jejich klub je jim ponechávám. S tímto do nebe volajícím stavem se ovšem Společná obrana nechce smířit a jelikož jsme si dobře vědomi, že sami bez podpory veřejnosti nezmůžeme nic, je pro nás tato možnost spolupráce s iniciativou, která se na dnešním velkém sněmu formuje, velmi vítána. Vím, že tato věta na závěr možná pro někoho zavání klišé, ale napadají mě jediné slovo, nenapadají mě jiná slova než kdo, když ne my, a kdy, když ne teď. Děkuju za velice plamený projev a teď pan Patera a připraví se pan Libož Brejc. Takže pan Patera tady není v sále, takže když už jste tady, tak pan Misálek a připraví se pan Libor Holík. Dobrý den, já jsem Misálek, já jsem povolání do roku 68, to znamená, v politice jsem byl už o něco dřív, pod posledovatelných modů. Nemluvím tady rád do velkých sálů, protože jsem jadřil spíš slovem psaným. A že se mluvím v zahraničí a můžu vám říct to, co je tady, to není žádná demokracie. Tedy otázka jiná. Jestliže zvolíme nějakou teorii, musíme ji pojmenovat. Když dovolíte, učiním pokus. Žili jsme tu kdysi v diktatuře proletariátu. Když dovolíte, v současný stav bych nazval diktaturou hoštapleriátu. Žili jsme tu kdysi v politické diktatuře.
dnes jen ve finanční diktatuře. Tato finanční diktatura se projevuje neustálým zvyšováním cen, určitou, řekl bych, razancí proti lidem, kterým byl ukraden majetek. Takzvaná, podívejte se, všechny elektrárny podobně byly postaveny za naše daně a za daně našich rodičů. A dneska vám někdo administrativně zvyšuje každý rok kasinu z našeho ukradeného majetku. To je normální. A ještě jedna věc. Prosím vás, demokracie a jak nám budou jednou říkat naše děti, naše vnuci? Budou nám říkat demokrati? Nebo nám, díky pár lumpů, kteří jsou u moci, budou říkat vy, hnusní demokratáci? Jak nám budou říkat? To je všechno. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme. Teď bude pan Libor Holík a připraví se inženýr Karel Fiedler za ostravské protivládní iniciativy. Dobré odpoledne. Moje jméno Libor Holík. Také jsem ve funkci starosty obce Panenské Břežany, což je Hruža. Mám čistý ruce zlám, to znamená, že jsem za rukou krátkou projevu, žádný papír nemám. My jsme se tady sešli proto, aby jsme projevili aby jsme byli lojální, když jsme vlastně to je povinnost občanů. Ale ta lojalita se projevuje tím, že taky nesouhlasíte s tím, co ta vláda dělá. To znamená, naše lojalita ke vládě nám dává mnoho možností a jedny z možností jsou protestní shromáždění, protestní akce, demonstrace, a to je naše povinnost, když chceme být lojální k vládě. A pan prezident Kennedy řekl, pokud vláda nedovolí změny systémové změny cestou pokojnou, musí přijít cesta násilná. Já jsem v roce 86 emigroval, vrátil jsem se v roce 93, mám kanadské občanství, a já bych nerad emigroval znovu. Já jsem tady proto, aby spolu s vámi jsem vytvořil nějaký program, který by dovedl nás na cestě, aby jsme s těma lotrama, mezi kterými je pár českých lidí, zatočili. Věřím, že se nedostaneme nikdy do situace, jako se dostal pan Popelka, když byl v televizi. Protože dneska tady promluvilo spousta chytrých, inteligentních lidí, kteří nastínili program, co byste měli dělat, a když se nás ptali, a nejenom pana Popelky, ptali se mě a vás, my jsme chtěli vrhnout vládu, ale nevěděli jsme, co dál. Dneska už víme, co dál. Proto tento velký sněm opravdu je velkým sněmem, protože položil základní kámen pro naši odpověď, našim pohlavárům, co jim budeme říkat, proč je chceme dát pryč, protože máme systémovou změnu, kterou máme připravenou, máme dobře odsouhlasenou jako pracovní, a proto my už dneska budeme daleko profesionálně odpovídat na dotazy médií a na dotazy našich politiků. Já věřím, že se nám to podaří. Já vám přeji krásný odpoledne. Děkujeme za slovo a pan Fiedler je na řadě a na něm se připraví pan Josef Novák. Pokud pan Fiedler odjel už do Ostravy, omlouváme se, že se dřív na něj nedostalo. Pan Novák je nemocen, omlouvá se, takže nastav další pan Grunt, ano. Račte, pane Grunt, na scénu a další se připraví za sdružení pro záchranu do Bůh Králové Mluvčí. Máme tady takovou komickou situaci, kdy jsou tady dva paní pánové Grundové, no tak dáme slovo oběma. Tak dobrý den, dámy pánové. Jak jste slyšeli, já jsem Grund. Jsem teda Miroslav. A možná bych měl objasnit, kdo jsem a proč jsem přijal pozvání promluvit na této akci. Zhruba před dvěma lety jsem měl možnost poprvé se osobně a velmi výrazně střetnout s arogancí tohoto státu
a ze skupností jeho ministerských úředníků. V podstatě tenkrát to bylo v uvozovkách jen proto, že jsem chtěl zabránit drastickému a trvalému poškozování zdraví desítek nebo stovek tisíc obyvatel České republiky. Proč? V důsledku, řeknu, neuvážené nebo zloučilé politiky jednoho z ministerstev řízených stranou TOP 09. V podstatě několik úředníků, a řekl bych i, dejme tomu, členů vlády se má dobře, na úkor neštěstí velkého množství obyvatel České republiky. Tak to je běžný model. Tak, tehdy jsem tež poprvé zjistil, jak v podstatě nerovný souboj to je na jedné straně občan a na druhé straně arogance státu. Pravda, státní aparát je, když si to vezmete, de facto placent z našich daní. Ale na druhé straně ten aparát je ovládán ze zákulisí, šedými evidencemi, zákulisními hráči. A tyto zákulisní hráči, oni v podstatě ovládají, určují osud této země. Oni totiž většinou ve velké míře vlastní média. Oni ovlivňují média a oni v podstatě přes média určují, co si máme myslet, jak se máme chovat a dokonce koho máme volit. Takže, dámy a pánové, já bych vás chtěl upozornit, chtěl bych vás vyzvat, abyste otevřeli oči a abyste zvedli hlavu od televizní obrazovky a začali používat svůj vlastní mozek. Děkuji. Dalšímu slovo, tak ještě se optám, jestli je tady někdo z Moravy, kdo by chtěl vystoupit, protože chápu, že na Moravu je to daleko nebo do Slezska, tak můžete přednostně přijít se přihlásit. Je tady někdo z Moravy, ze Slezska, pojďte si přednostně, protože občané z Prahy a z Čech to nemají daleko. Tak. Dobré odpoledne, vážení přátelé, já bych chtěl zdurnovat, odkud pocházím, pozdravit tento váš velký sněm, jsem tady poprvé a byl bych rád, kdyby tady nevzniklo domnění, že tady vzniklo nějaké občanské sdružení nebo dokonce politická strana nějakých grundů, je to shoda okolností. Chtěl bych říct jednu jedinou věc. Jsem z Turnova, jsem z malého města a takových měst v naší republice je mnoho. My všichni, Praha, i všichni občané z našich měst máme stejný cíl. Nechceme vládu, která nerespektuje naše požadavky. Nechceme vládu, která vytváří korupci mezi policií, mezi justicí a mezi všechnymi správními orgány. Postavme se proti tomu a tuto vládu odvolejme. Máme k tomu sílu, ale musí nás být vidět a slyšet. Pracovat v obcích, upozorňovat na všechny nedostatky a také včas se k ním postavit. Nebát se. Radoslav Štědroň, předseda strany práce z Ostravy, tam jedna je od 16, dojde. Dvě věci. Prosím vás na začátek, nestrácejme energii na popis uplynulých 22 roků. To budeme dělat dalších 60. Dvě věci k tomu, co musíme dělat do budoucna a já jsem rád, že přesně v roce 2004 se na našich stránkách objevily teze nové ústavy, že konečně byl vyslyšen hlas pana pana Pavla Kohouta díky té knížce, která tady je. Řešení je skutečně nová ústava, ne diskuse o nějakých změnách. Žádné okna měnit, tady světlo, kliky, dveře, podlaha. Celý nový barák, nová ústava. Vy jste tu knížku nečetli, tam je na jedné stránce napsáno to, co nevíte. Ta ústava byla napsána za týden na podzim 92. To je ta příčina, oni si dneska můžou dělat v té zemi, co chtějí politici. Takže prosím pana Popelku, na jaře letošního roku diskuse někde uprostřed republiky, ne tady v Praze. Celodenní o tom, co si představujeme, aby tam bylo. My jsme dneska neodsouhlasili novou ústavu.
My jsme dali impuls k tomu, aby tady byla nová ústava, přijatá referendem. Ne to, co já si myslím, ale můžu jít. V roce 1999 všechno občanstvo švýcarské konfederace. A teďka jak k tomu dojít, to je ta druhá věc. Nepochopil tento národ ještě institut voleb. Já jsem tady kvákal před koněm 28. září před senátními volbami, že máme možnost si během 3 týdnů, to bylo 28. září, vyměnit třetinu senátorů. A jeden senátor říkal, jenom dva jste podařili. Prostě ti lidi nechodí k volbám, oni tomu nevěří. Jako samozřejmě nemyslím si, že by to mohlo být v pořádku třeba s těma volbama, ale protože nás tady není milion, tak prostě žádná změna nebude. Takže nám zbývají jenom ty volby. Prostě my jsme to možná teda jednak přišlo s těmi milionů na letnou a byla změna. Ale nás tady je ještě 300 a oni to přijde u nás Krakovce. Takže volby, vyměnit parlament a připravit během dvouleté veřejné diskuse text nové ústavy, která bude přijata v referendu. Není jiné cesty, s touto ústavou nemůže fungovat tato země. Děkuji pan Učička, pan Sedlář. Vážení občané, dovolte, abych se teda ještě jednou představil, jmenuji se Jan Sedláček a zastupuji sdružení Opona. Je to název vznikl zkrácení díla Jana Amose Komenského Obecná porada o nápravě věcí lidských. A stejně tak jako Komenský, my hledáme cestu k nápravě společnosti. Je to už tedy bezmála 400 let. A stejně tak jako Komenský tu nápravu vidíme v jednotě vědy a víry. Naše společnost, a nejen naše, možná i celosvětová, se nachází v hluboké krizi. Je to krize nejen hospodářská, sociální, ale i ekologická. A tato krize pramení z absence cíle, základní myšlenky nebo ideje, kterou tato společnost postrádá. Během celé historie lidé hledali to, co je přesahuje, a hledali smysl svého života a to, co by mohlo být vodítkem na cestě. Toto jejich hledání bylo pak stvárněno v koncepci Boha a potvrzeno vznikem náboženství. Teprve až se lidé vzdali tady této koncepce, tak nastoupily problémy současné doby. Veškeré naše snahy tedy musí vycházet z toho, abychom podporovali duchovní rozvoj. A pokud dnes byl nahrazen, pokud dnes nám nahradili Boha konzumem, je to slepá větev vývoje vedoucí ke zkáze, tak jako vidíme. A teprve návrat ke skutečným duchovním základu může zachránit naši civilizaci a postupně změnit společnost. Ježíš řekl, že já jsem, Bůh je cesta, pravda, Dobrý den, jmenuji se Jan Mička. Od roku 96 jsem v horních kruzích tohoto státu znám jeden balak Veroland, který je ničně otravuje. Vy mě možná budete znát někteří před dvěma lety, když běžela po internetu občanská iniciativa, takzvaná pracovní smlouva, přes kterou jsem se snažil najít pod určitými podmínkami nějaké poctivé jako politiky a strany, kde byly podmínky jako přijetí referenda, zrušení senátu a podobné věci. Jsem členem hnutí malého neznámého hnutí demokracie a přes 10 let se snažíme toto propojovat. Máme zpracovat
návrh občanské ústavy. Ale všichni tady cítíme, že současný režim je v krizi. To víme všichni, ale málo kdo má zatím konkrétní představy, co s tím jako dělat. Takže já bych tady zkusil velmi stručně, já vám opravdu takový vítám, v čem je problém. Nestačí změnit jenom prostě nějaké, jak tady už říkal, politiky. Potřebujeme skutečně v čele státu osobnosti s duchovním a morálním jako rozhledem. Jako byli třeba Karel IV. Nebo Tomáš Garrigue Masaryk. Prostě není možné, jak stejně jako není možné, aby prostě řidič autobusu dělal nějaký obejda, který ani neví, jak funguje autobus, který nezná dopravní značky, jako nemůže řezník dělat operatéra, a to chirurga, tak nemůže prostě na politika kdokoliv jenom prostě, že se to půjde nějaké strany a najednou prostě jezdí třeba prezident nebo já nevím, nějaký poslanec. Takže, ano. Prezident by, politici by měli být, měli by mít zrušenou imunitu a měli by být, dejme tomu, kontrolovatelnost, odvolatelnost, možnost projití detektorem lží. Na západě jsou takzvané testy emoční inteligence. Druhá věc. Takzvaná systém plánovací buňky, jestli jste někdy slyšeli o takzvané přímé demokracii profesora Dindla, by byla navržena a vybrána metoda občanské ústavy, která by poté byla schválena nebo zamítnuta v referendu. Za třetí, reforma ekonomiky. Současný svět je ve strachu kvůli pochybné zvrácené úrokové ekonomice, takzvané federální rezervy USA. Musí být zaveden systém bezúročné ekonomiky, například metoda základního příjmu nebo Schlimbachova reforma. A čtvrtá, energetické problémy musí být řešeny takzvanými cashovými technologiemi, jestli jste o tom slyšeli. Děkujeme vám, já bych vás poprosil opravdu stručně, je nás tady ještě hodně, dám ještě panu Slávkovi Popelkovi za chvíli vstup, teď konkrétně ještě další řečník s morem. Slávku, připrav se, jo? Děkuji. Dobrý den, já jsem Jirka, hodně z Brna, zdravím vás, ahoj. Prosím vás, já jsem vám rozdal ty letáky, něco tam taky ještě mám u té vlajky naší státní. Těch informací, co jsem vám tam napsal, těch se tady ta banda, co vládne, bojí jako čerta kříže. Či šiřte je, snažte se a zkusíme to zvrátit. Děkuji. Výborně, děkuji, tohle je snad první řeči, který nevyčerpal své dvě minuty, takže předám slovo Slávkovi Popelkovi a připraví se pan doktor Lexa z Krnova. Děkuju. Takže podruhé si dovolím vstoupit do přihlášeného pořadí. Musíme vyřešit ještě jednu důležitou věc. Vaše připomínky a připomínky veřejnosti budou zasílány na tento web. Tam najdete veškeré informace, kontakty, vaše náměty na novou ústavu, prostě cokoliv budete chtít sdělit, posílejte na kontakty, které najdete na tomto webu. A protože je zapotřebí, aby podněty zpracovával člověk, který se v tom vyzná, tak prostě bude to dělat právník, který se tím dlouhodobě zabývá. Míťo, pojď, prosím. Já už nebudu k tomu dál mluvit, ať vám to sdělí sám. A tento člověk prostě zapracuje podněty národa do nové ústavy a s ním vlastně budete jako prostřednictví toho webu komunikovat a on bude předkládat vaše návrhy zákonodárným orgánům. Já bych chtěl to hlavně poukázat na to, že jsem se zabýval skoro 16 let, jak funguje tahle vláda, jak fungují vlády, předešlý tahle vláda. Už jsem se zabýval prostě, jak co do kompetentnosti jsou prostě ustavení naši poslanci. To znamená, že jsem si všiml, že třeba sociální demokracie nebo ODS skoro takový, já bych mohl tam vůbec 4% ani necelý, jsou kompetentní lidi. Takže my vlastně zbytečně podporujeme lidi a platíme za ně, o to nejsou malé částky, jenom za to, že aby se tam mohli ohrát. To znamená,
máme zastoupení politologů, ekonomů dobrých, významných, právníků, sociologů. Prostě tohle nám chybí. Je potřeba, aby po případě, že se upraví volební zákon, tak jedno ze základů, tady se nemluví jenom, že se bude upravovat volební zákon, tak je potřeba aspoň 50 do 60% dát tam kompetentní lidi, jako to třeba udělal Bulharsko. Já nás nemůžu teď srovnávat ještě takhle se Západem plně, protože máme určitý rozjet a určitý věci jsme zaspali za celou dobu. Takže opravdu já, když jsem předkládal vládě prostě návrhy jednotlivých změn a tak, nikdy mi neodpověděli. Neodpověděl mi ani parlament České republiky, když jsem se obracel na jednotlivý poslance, to dalo dost práce, skoro 16 let. A zabíjel jsem se taky restitucemi, což trafili hodně lidí. A když jsem se podíval na to, tak zákon 87 z roku 91 sbírky přednostně odškodňoval komunistický zločince. To znamená, ty, kteří měli prokázat tíseň tehdy, že se vzdali dědictví a jiní připravili o dědictví, tak těm přednostně podle toho zákona byl vracený ten majetek, protože byli prohlášeni, že byli politicky pronásledováni. Jedná se o lidi, kteří v roce 57 a i dál pomáhali tomu, aby prostě jiní byli pronásledováni, aby byli připraveni po jedno ze základních práv, to je dědictví. To znamená, i o tohle přišli. Takže přijímám to a budu se snažit, protože vzhledem k tomu, že já budu si potřebovat ještě někoho přibrat k sobě, jako právníka, nějakého ekonoma, a jinak veškeré věci budu tlumočit a budu se obracet na exekutivu a parlament České republiky. Tohle je zatím všechno. Já se omlouvám, nejsem zvyklý prostě na teda mluvit, ale i tohle je. A jsou to lidi, kteří když je naháním a chci nějakou odpověď od nich, tak mi nemůže odpovědět, protože neznají pořádně ani ústavu. To vidíte i v odnečase. Nerespektuje znalce, to znamená v oboru právo, který je ústavního práva, který jsou z právnické fakulty, a nerespektuje ani vyjádření předsedy ústavního soudu, který jasně poukazoval na to, že je právě svým, ale říká si svoje. To znamená, na závěr chci říct jedno. Článek 63 odstavec 4 Ústavy České republiky pod číslem 1 z roku 93 sbírky jasně říká, je zodpovědný i člen vlády. To znamená, konkrétně v těch věcí premiér za tu kontrasignaci je zodpovědný, nebo pokud to převelí ministr, tak taky, ale jinak i celkově zodpovědná vláda. Takže ať neblbne, je to tam napsaný, a když takový pokrytec nerespektuje ústavu, to znamená základní zákon tohoto státu, tak co od něj můžeme čekat? Napájete musíme a hodně, že trhy zákony, které jsou protiústavní, a to je potřeba prostě tohle cestou bojovat, aby nemohli říkat, že povrchně mluvíte, tohle je tak, tímhle směrem jít, tohle by se mi líbilo. Mandátu, myslím si, že se shodneme, že nás bude dobře zastupovat a že ten tým bude spolupracovat i s panem inženýrem Kohoutem a dalšími právníky. Teď tady mám zrovna dalšího pana právníka z Krnova, pana doktora Lexu, vítám ho, prosím. Dobrý den, přátelé spolubojovníci. Dovolte mi úvodem, abych vás pozdravil jménem koordinačního centra pohraničního města Krnov. Jak všichni víme, naše město a jeho okolí, zejména Kosovlesko, které je vlastně na chvostu republiky, podobně jako za tzv. První republiky byla Zakarpatská Rus, nejvíce strádá v důsledku zločinné politiky naší vládnoucí garnitury a jejich nosledů, zaštiťujících se frázemi o svobodě, pravdě, demokracii a strašící nás možností návratu k totalitě. V našem regionu, na Bruntálsku a Jesenicku, je nejvyšší nezaměstnanost v republice. Na průměrnou mzdu kolem 23 000 korun dosáhne velmi malý zlomek populace.
pracujících pobírám mzdu kolem 10 000 Kč hrubého. Mnozí za prací denně dojíždějí 20 až 30 km, ale ti patří k těm šťastnějším. Ostatně hůř jsou na tom nezaměstnaní, zejména dlouhodobě nezaměstnaní, kteří důchodcům závidí život v dobách, kdy práce byla právem a povinností, kdy každý člověk měl právo na seberealizaci, na důstojný a spokojený život. Samozřejmě i tehdy byly problémy a nedostatky, děli se křivdy a nepravosti, ale nikoli v takové míře jako nyní. Na knovstvu a bruntálstvu, které bylo podvýstovení zemědělství vyspělým prosperujícím regionem, se před rokem 89 nežilo špatně. Naši rodiče v důsledku osídlování pohraničí po druhé světové válce zde našli druhý domov, našli zde práci, našli zde možnost založit si rodinu, být ve skromném živobytí, což bylo za vychvalované tzv. První republiky nemožné. A toto říkám za svými zkušenosti svých rodičů a své. Ale o naší v uvozovkách slavné samotové revoluce jde vše o 10 k 5. Perspektiva pro mladé lidi, výjima některých několika málo protekčních míst ve sféře státní správy, zdravotnictví, školství a nákupních centrech, jak už to v menších městech bývá, je téměř nulová. Prosperující průmysl, zemědělství, družstevní podnikání, to vše bylo úplně zlikvidováno. My, rodáci a starousedlíci, se slzami v očích se díváme na chátrající a rozpadající se průmyslové objekty, budovy a domy, které prosperovaly 100 až 150 let a které jsou též navíc rozebírány zejména našimi nepřizpůsobivými občany tmavé pleti. Nikomu kromě nás to zřejmě nevadí, ale ani pohled na město, ale ani pohled mimo město není radostný. Místo obíraných pestře zbarvených lánů polí vidíme plevelem zarostlá území, nepřinášející nikomu žádný užitek. Vzpomínáme, jak na našich pastvinách se pásla stáda zdravé voliny. Dnes je to nejistina, je to nerostný pohled. Ale dost dořekování. Věříme, že to nejhorší, co nás mohlo potkat kromě války a snad nějaké tsunami, je již za námi, je již minulostí. Nebudeme se zde zaobírat zločiny. Nebudeme se zde zaobírat zločiny, už to bylo. Spáchané na naší zemi a našem lidu od roku 89 a cestami k nápravě. Máme za to, že vše již bylo vyjádřeno a analyzováno ve všech aspektech vývoje v různých prohlášení různými občanských iniciativ a sdružení i na stěně cesty k lepším závěrům. Já jenom, kdybyste trošku strpěli, protože pan Jask Nová sem se jen tak nedostane, má tady poslední 3 věty. Děkuji. V závěru bych chtěl říct za naše koordinační centrum, že se plně ztotožňujeme s programem a politickou linií Holešovské výzvy, respektive jejího vedení, a odmítáme škodlivé, sebestředné postoje některých lidrů jiných občanských iniciativ a sdružení. Uvědomí, že naše cíle, které jsou naší hnací silou, jsou totožné, jsme rovněž pro jednotu v metodách, prostředcích a způsobech dosažení těchto cílů. Ke prospěchu nejširších vrstev naší poctivé a pracovité občanské společnosti. Děkuji vám za pozornost. Děkuji vám za pozornost a další náš řečník je pan Týma z Jihlavy a připraví se Sdružení pro záchranu zoo Dvůr Králové a občanská společnost Pomník zakladateli města. Hezké odpoledne, jmenuji se Jiří Týma, jsem z Jihlavy, budu mluvit rychle, pokusím se stručně. Nechci tady mluvit o tom, jak to víme všichni, mluvili tady o tom už před mnou taky všichni, co je tady všechno špatně, kdo tady krade, kdo může brčuje tenhle národ. Co s tím dělat? Já jdu Holešovský výzvě od jara loňského roku. Přidal jsem se k tomu, protože jsem věřil, že se podaří něco změnit, že vyburčujeme lidi týhletý země, že se zvednou a že ta vlna občanského odporu tu vládu přinutí odstoupit, ale taky jsem věřil, že budeme mít připravené řešení. Není pravda, že Holešovská výzva vždycky jenom křičila, aby vláda odstoupila a že tady potom bude nějaká anarchie prostě a něco takového, jak se nám snažili ve sdělovacích prostředcích, jak nám předkládali takový, že jsme. My jsme představovali v Holešovské výzvě určitou frakci, která se snažila prosadit názor, že je potřeba založit buď to politické hnutí nebo přímo politickou stranu.
mysleli, že se takhle prosadíme, bylo to daný i důvodama těma, že lidi na náměstích, na našich akcích za náma chodili a říkali, dejte nám možnost ve standardních volbách za současné legislativy nás volit, my budeme k těm volbám, dáme vám svoje hlasy, založte něco, co bude volitelný. Popravdě řečeno, myslíme si to i dneska. Je v pořádku tady, že návrh nový ústavy, prostě změna na ministerstvech a tak podobně, ale kdo v tu chvíli vlastně to bude prosazovat, kdo tam bude stát v čele těchto změn a jakým způsobem se tam dostane. Já se přiznám, že jsem začal být trochu na rozpacích, když jsem se chystal sem na tenhle sněm a viděl jsem, s jakýma lidma se tady mám potkat. Tady se mluvilo o tom, že 20 let de facto tady naši republiku dehonestuje politikaření a řekl bych zlodějský podnikání. Jo? Teď se nechci nikoho dotknout, ale lidi, který dneska mám pocit, že se snaží vyvést na vlně občanské nespokojenosti, kterou rozjela Holešovská výzva, jsou přesně z těchto těch kruhů, z kruhů podnikatelských a z kruhů vládní. Já si myslím, že tohle by bylo především potřeba ohlídat, jaký lidi vlastně si chtějí na tohle zviditelnit, kdo si chce přihřát svou politickou polívčičku a přiložit svoje politické polívko. Protože, ještě moment, na začátku mi to tady připadalo jako tisková konference pana Okamury a pana Bárty, prostě vrčení kamer, bliskání fotoaparátů. Teď to, o čem tady tyhle ty dva pánové mluvili, by to 20 let mohli prosazovat. Kde byli 20 let? Podnikali, nadělali velký peníze a potom vstoupili do politiky a když tam neuspěli, protože od koryta tam je opravdu taková ročka, kterým se to nepodařilo, tak teď se chytají Holešovský výzvy, která tady je rok, ať teda přijdou a vstoupí sem jako řadoví členové do té Holešovský výzvy, sbírají oni ty podpisy, prosím. Dobrý den.
jako občan 16 demonstrací kvůli Kamenčovému jezeru a hlavně kvůli těmto bodům, které kritizujeme na veřejnosti. Potom přesunutí na téměř 2 roky do Prahy na Václaváku, kde jsem se sešla s mnoha lidmi, které tady dneska vidím. Mluvili jsme, jak říkám, z ústava zákon základní, který musí být změněn. Byli jsme kritizováni, že nemáme v podstatě připravené další věci, jaké projekty. Takže my jsme jezdili i na Moravu a scháněli jsme lidi, abychom se spojili dohromady. Scháněli jsme se sdruženími. Bohužel jsme absolutně zůstali sami, protože členové sdružení, to vedení, vždycky říkalo, že oni mají jenom jeden program, který je zajímá. Ostatní takové ty věci, ty státy, jako nezajímají, to jde mimo ně. Takže my jsme v podstatě po takové době zůstali sami. Byly volby naši Chomutovští, protože jsme z Chomutova, naši Chomutovští občané nám dali ve volbách 3 mandáty. Dostali se tam lidé, kteří nedělali nikdy nic, jenom psali na Facebooku a dostali mnohem více hlasů. Další volby byly letos nebo loňského roku krajské senátní volby, kdy teda jsem se na základě naštvání přihlásila též a ztratila jsem teda tím pádem 20 000 platím ze svého, protože my nemáme žádné jiné peníze než ve vlastní. Takže se bohužel prohrála s paní, která vysela v každé obci a dostala více hlasů, ačkoliv v životě ji nikdo neviděl, neslyšel, nic nedělala. A bohužel, já jsem velmi zklamaná, protože opravdu jsme udělali strašně moc, zažili jsme šikanu. Byla jsem vyhozena z práce, ačkoliv jsem státní zaměstnanec, dělala jsem ve vězeňské službě. A náš pan Kmotr, ex-senátor Novák, se chlubil tím, že se postaral o to, že se byla vyhozena z práce. Takže přes všechny tyhle ty naše činnosti, kdy jsme neustále jsme se snažili spojovat lidi, protože jsme říkali lidi, vykašlete se na všechno, co nás rozděluje. Pojďte za to, za tím, co nás spojuje, máme, musíme mít jeden cíl společný. To ostatní nechce plavat. Takže já doufám, že teďko děkuju za tu ústavu, za ten návrh, že konečně něco konkrétního a doufám, že se konečně spojíme. Děkuju. Děkuju za přímostní výpovod a diskusní čistěry další je pan doktor magistr Norbert Naxera a připraví se pan Josef Hanos. Ten tam je taky. Pak se připraví pan Vladimír Prokeš, pan Šmíd, pan doktor Hejs a pan Urban, pan Pravda. Je vás tady hodně, předávám. Tak vážení přátelé, dámy a pánové, já se jmenuji magister Norbert Naxera. Já jsem tady původně měl mluvit o straně lidem, protože tato strana je protiústavní, ale vzhledem k tomu, že to už tady bylo řečeno mýma kolegama, dá se říct, dostatečně, tak už se v tom nechci opakovat, takže jestli dovolíte, bych vám řekl něco jiného, že já a kolega Míťa Petrov a pár dalších lidí připravujeme nový občanský sdružení Amnesty World a Amnesty World, který se bude, je to vlastně takový právnický sdružení, který se bude zabývat s různýma kauzama justiční mafie a prostě pomoc obětem trestných činů a pomoc obětem justičních omylů a podobně. A jinak teda naše stránky, jestli chcete podívat www.amnestyworld.cz, no, takže hledáme zatím právníky a studenty právnických fakult, ale i lidi, kteří právnické vzdělání nemají, to na tom nezáleží, prostě každý, kdo by se tomu tématu chtěl věnovat, tak se k nám může připojit. Děkujeme a chtěl bych vám připomenout, že se nám chvíli čas a že nestihneme všechny bohužel diskutovat.
jsou tak 5 minut, 10 minut, takže my jsme tady předáli čas hodně. Já bych chtěl upozornit, pokud má někdo připomínky závažné, opravdu k věci, může se samozřejmě obrátit ať už na webové stránky, už brzy CZ nebudou informace, nebo na webové stránky holešovskevizvy.začit.cz nebo časnazmeny.cz. Prostě můžete komunikovat s náma, jsou tam e-maily, jsou tam přístupné další komunikační věci. Já bych teď poprosil, pan Josef Hanos je na řadě, pan Vladimír Prokeš se připraví a pan Jaromír Ší. Pak tady je pan doktor Hajs, Urban a pan Pravda, tak v tomhle pořadí se připravte. Prosím o velice stručný vlastně příspěvek, protože za chvíli budeme muset ukončit kvůli tomu, že pronajatý sál musíme taky opustit. Tak pan Hanos tady není, takže pan Vladimír Prokeš je tady? Není, takže pan Jaromír Ší? Ne. No, takže pan doktor Hajs? Ne. Protože spousta z vás už odchází, tak ještě považuji za to nezbytné připomenout jednu důležitou věc. Veškeré svoje náměty k nové ústavě, veškeré svoje přání, jo, nebo cokoliv chcete sdělit, posílejte na kontakt, který bude na těchto stránkách. Zopakuju, vaše náměty ohledně ústavy bude zpracovávat pan doktor Petrov, a takže nezapadne prostě žádný váš hlas. A ještě jednu důležitou věc, dohoda zněla ohledně té, my jsme avizovali předběžně velkou demonstraci na 9.2. Prosím o klid v sále. Avizovali jsme velkou demonstraci na 9.2. za předpokladu, že bude naplněný sál a venku na náměstí bude alespoň několik stovek lidí. Sál se naplnil, ale venku je prázdno. Takže jsme bohužel nuceni termín velké demonstrace posunout. A další postup bude takový. Budeme jezdit do regionu, kde budeme lidi seznamovat s tím, co se tady dohodlo, kde budou lidi seznámeni s návrhem ústavy a budou vlastně vyzváni k tomu, aby tu ústavu spolutvořili. Veškeré ty podněty se zpracují, pan doktor udělá tým lidí, kteří na tom budou pracovat, a potom, jakmile zjistíme, že máme podporu těch lidí zvenku, tak se svolá velká demonstrace, já nevím, v dubnu, v květnu, prostě co nejdřív, jak to půjde. Zatím tu sílu nemáme, musíme národ probudit. Musíme vyzvat, že prostě se na to musí spolu podílet a musí aspoň přijít na to náměstí, protože sami to neudělám. Děkuji za pozornost. Děkuji, Slavku. Připraví se pan Michal Urban a Ilja Pravda. Poté se připraví pan Juraj Seman a pan profesor Semerát. Tak prosím, pan Urban. Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Michal Urban a dovolte mi jednu věc. Nikdo tady neřekl, že dnes výročí upálení Jana Palacha. Poprosil bych vás, abyste povstáli minutou ticha, dali hold tomuto velikánovi. Mám už se chce domů. Protože ty se k tomu nedostaneš. Děkuji. A nyní bych měl několik připomínek. První připomínka by byla paní doktorce, která říkala, že je potřeba postihnout politicky činné politiky od roku 92. Já považuji toto za nedostatečné. Je potřeba postihnout všechny politiky od roku 89.
má, to znamená, že my je musíme poznat, my víme jejich charakterové vlastnosti a tudíž nepotřebuje žádný ventil, jako je Senát, který by je kontroloval. Je to zbytečná investice finančních problémů celé naší společnosti. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za příspěvek. Já myslím, že to může být podnětem pro referendum. Teď další, prosím vás, na řadě pan Pravda. A připraví se pan Juraj Seman. Vážené dámy, vážení pánové, morálka každé společnosti dokáže spolehlivě rozložit a paralyzovat korupce. Jsme toho svědky každodenně. Je ale nutno to nejen kritizovat, ale je nutno proti tomu aktivně vystupovat. Já si teda dovolím vás seznámit, budu stručný, nicméně právě proto, že v současné době jsme před druhým kolem prezidentských voleb a to, co chci vám sdělit, se týká skutečně korupce jednoho z kandidátů, tak prosím vás o strpení, ale byl bych rád, abyste to vyslechli. Karel Schwarzenberg v roce 2009 představil svoji nově vzniklou stranu jako bič na všechny zlořády a nešvary v zemi, včetně korupce. Ale již v následujícím roce se ukázalo, že nemá čisté svědomí a trpí zřetelnou ztrátou paměti. V rozhovoru s novináři Blesku a Hospodářských novin, čili není to můj výmysl, já cituji tady a budu citovat z Blesku a z Hospodářských novin, zveřejněný ve dnech 6. respektive 14. dubna 2010, přiznal, že si při restitucích pomohl korupčním jednáním, čili že sám podplácel. Řekl tehdy, cituji, a teď bude citát, prosím vás. Jednou jsem podlehl, bylo to v 90. letech, nebylo jiné řešení. Úředníkovi, který si řekl o úplatek, jsem dal, co požadoval. Když něco takového zažijete, tak vás to změní, že se na to díváte jinak. Stačí tato věta a udělejme si všichni svůj obrázek. Zaplacenou částku tehdy Karel Schwarzenberg odmítl upřesnit. Víme asi proč. Tolik z deníku Blesk a ještě citace z Hospodářských novin. Na otázku, zda se setkal s korupcí osobně, Karel Schwarzenberg odpověděl. Samozřejmě, i když nepřímo, v jednom případě jsem se tomu podvolil, protože nebyla jiná možnost. Jiná cesta prostě nebyla. Bylo to kuzoufání. Šlo, řekněme, o jistou protislužbu. Když však nedostanete, co chcete, celá kalkulace je s odpuštěním v háji. Tolik Karel Schwarzenberg, já už dokončím, už to nebude zavodrat. Při znalosti těchto faktů je proto na místě položit si otázku. Opravdu si občané České republiky přejí, aby na Pražském hradě působil v nejvyšší ústavní funkci člověk, který sám přiznal, že k majetku přišel díky svému korupčnímu jednání? Chcete v čele státu prezidenta korupčníka? A ještě tuto skutečnost by si měli před druhým kolem prezidentské volby všichni voliči uvědomit. A především ti, kteří jsou stoupenci republikánského zřízení a prezidenta osvoboditele T.G. Masaryka, by neměli opustit, aby na Pražský hrad 95 let od založení republiky byl do nejvyšší ústavní funkce zvolen příslušník aristokracie a navíc korupčník. To by se Tomáši Garrigue Masarykovi zcela jistě nelíbilo. Pracovní úřadu dokumentů.
může dopadnout velice špatně. Vidíme nakonec i na volbě prezidenta, která je přímo volbou, že to asi nevypadá zrovna podle toho, jak bychom se třeba my přáli a i hodně lidí, a jak by si přálo v naší zemi. Chtěla bych upozornit na to, že v loňském roce už bylo projednáváno, že v budoucnu má být část 7 miliardového rozpočtu České televize vyčleněna na občanské a regionální televizní vysílání nezávislé, což překvapivě doporučuje i Evropská unie. Už se o tom jednalo, že by to v budoucnu mělo být. Myslím si, že by se to mělo urychlit, že by všichni, kdo mají určitý vliv, myslím tím pana Vártu, pana Okamuru a další, kdo tady vystupovali, kdo jsou už nyní mediálně známí, by se měli o to zasadit, aby to bylo co nejdřív, protože jestli chceme myšlenky přímé demokracie dostat mezi lidi, tak by to bylo vhodné, a jestliže chceme, aby se lidi vůbec dozvěděli o tom, co se cenzuruje, a mnozí o tom nemají ani zdání, že se tolik cenzuruje. My to s Honzou Korálem víme už několik let a bylo absolutně k ničemu chodit na jednání Rady ČT, mluvit s předsedou Rady ČT Uhdem. Dokonce jsme i podali trestní oznámení na vedení České televize. Ničemu vlastně nebylo vyhověno, žádné informace cenzurované se neodvysílaly a se státním zastupitelstvím odepsali, že i kdyby se prokázala neobjektivita vysílání, jak je podle zákona České televize, televize povinna vysílat objektivně a vyváženě. Chci říct, že by to chtěla ještě osvětu, lidi jdou k volbám a vůbec nerozumějí rozpočtu, nerozumějí financím, nerozumějí tomu, proč jsou státy ve stavodělových dluzích, co se děje s úvěrovou politikou, už to tady bylo zmiňovaný centrálních bank, proč se mohly privatizace, zkrachované podniky zpátky odkupovat za desetinou cenu, protože ty banky jenom 9% vlastně z těch úvěrů, jenom 9% mohou mít kryto, všechno ostatní jsou peníze vyrobené takzvaně ze vzduchu a vlastně stát, nebo centrální banky půjčují státům i občanům peníze, které neexistují a potom ty bubliny prostě jsou teď před prasknutím a to je jeden z hlavních důvodů ekonomické a finanční krize světový a pan Kohout, kterým jsem tady mluvila, o tom vůbec v té své knižce bohužel nepíše a myslí si, že to ani není pravda a já jsem šokovaná. Já jsem studovala ekonomii ještě za totality, kde jsme měli marxismus, leninismus, tak prostě to bylo celkem, studovala jsem jiný obor, nebyl to můj hlavní obor. Ale prostě tohle vidí každý, kdo se podívá i jenom třeba jednoduchý základní ty filmy. Jo, tak učím. Já se omlouvám, samozřejmě nic proti paní osobně, líbilo se mě to, ale opravdu čas nás tlačí a máme tady ještě pana Korála a pak samozřejmě závěrečné slovo pro protagonisty pana Popelku a pana Vita Bártu. Jinak, co říkala paní inženýrka, souhlasím, potřebujeme ty média, ale je tady námět na to, právě proto by se ty občanské iniciativy měly sjednotit, aby finance společně investovaly do těch médií a aby jsme spolupracovali se slovenskými nezávislými médií. Na co vytvářet moje média? Můžou být československý. To znamená Československá nezávislá televize, Československé nezávislý rozhlas. To si myslím, že by bylo ideální řešení. Prosím. Vytváření peněz na úrovni a tak dále. To musí skončit. Pokud tohle v té nové ústavě
zkrátka ta společnost nemůže být svobodná a nemůže se svobodně rozhodovat. Tady to jsou naprosto klíčové věci, na které by se nemělo zapomenout a doufám, že to se do té nové ústavy dostane. Děkuju, to je všechno. Pana Záru. Je na deníku Politika, je možná i písemná diskuze a je to tak ještě, že dopadla jsem velmi dobře,
po Francovi a Fischerovi jsem byla na třetím místě a z těch vyřazených a těch odvolávajících se jsem byla na prvním. A ahoj. Navrhu také Radu moudrých. A Rada moudrých by mohla být místo vlády České republiky. To znamená žádný prezident, zrušili bychom úřad prezidenta a třeba by se stávala například, kdyby chtěli, tak z těch 29 původních prezidentských kandidátů i nově navržených lidí, například u panu Valentovi, který se hlásil. A takže tohle a další věc, co mě velmi zaujalo, je pozitivní evoluce, která očekává asi přeji, aby lidé pozitivně mysleli, to znamená pozitivně hovořili, pozitivně reagovali. A ten pozitivní postoj by znamenalo přijímat. Přijímat jsou prostě dárky. Myslím, že se dovíme časem o projektu miliardářů a opravdu, že máme se na co těšit. Připadá mi velmi duchovní. Karel Janeček, Ctirad Hemelík, pan Tomáš Marada, důvěřují. Rozhodla jsem se tomu opravdu věřit, protože by to bylo užitečné a výhodné. To je mé jméno, Iveta Hajmová. Vím, že i na pozitivní evoluci proběhly volby na nečisto. Mělo by se v tom pokračovat, aby se opravdu posunuly volby druhého kola, no, aby v chopnosti nejednali ukvapeně. Abychom nejednali ukvapeně a aby si národ vybral, aby byl informován. Já jsem totiž přesvědčena o tom, že vláda opravdu není informovaná. Ona není informovaná a velmi byla zaneprázdněna, tak jako my. Takže jsem o tom přesvědčená, že opravdu si vláda myslí totéž, co by oni. A sice, že jsme možná také někteří zločinci, no a myslí si také, že si máme na tom dobře jako oni. Takže jakmile budou informování, bude všechno vyřízené. A ještě jedna věc důležitá. Všichni jsme dělali to, co jsme nejlépe uměli a mohli. Takže možná by bylo výhodné opravdu být jeden celek. A mimochodem hledám pozitivně myslící lidi. Udělat statistiku, věřím, že jsme převaha. Takže my se rádi, milujeme vás, to říkám ráda, všechny a pořád. Můžeme tahajnout.